Krásný večer, vážení a milí. Vítám vás u vánočního dílu Exkluzivu. Taky se vám někdy stalo, že jste se na něco velmi dlouho těšili a ono se to nakonec splnilo? Pak tedy jistě pochopíte můj rozechvělý hlas. Po dnešku se totiž přidávám k těm, kteří tvrdí, že Vánoce nejsou jenom pro děti. Že i my dospělí se můžeme těšit na překvapení, které nemusí být nutně zabaleno do krásného vánočního papíru a převázáno velkou mašlí. Jste napětí? Jaká hvězdná sestava tedy rozzáří dnešní exkluziv? Tentokrát nesmíte přijít ani o minutku vysílání. Pozvání Kateřiny Brožové totiž přijal Karel Gott i se svými nejbližšími. Vaše krásná a milá žena Ivanka a krásné holčičky Charlotka a Nelinka. Dobrý večer. Dobrý večer, ahoj. Ivanko, ahoj. Děkujeme holčičky. Za pozvání. Ahoj, holčičky. Ahoj, Nelinko. Nemá rád oslovení mistře. Přitom si ho zaslouží jako málo kdo. Je známý svou profesionalitou, noblesou, galantností, úctou a pokorou. Jeho fanoušci, nebo spíš faninky, ho věrně provázejí po celá desetiletí. A přidávají se i jejich děti a vnoučata. Má totiž krásný hlas, vystupování a charisma, které nenechá nikoho na pochybách. Je to fenomén, je to legenda. Vzácný muž a mimořádný člověk. Karel Gott. Půjdu za tebou jako za květem roj včel. Já půjdu za tebou. Půjdu za tebou. Ztratím vše, co jsem kdy měl, a půjdu za tebou. Záře raní, zář tvých vlasů, půjdu za ní, za všech časů. Druhé zraním, aniž jsem kdy chtěl, a půjdu za tebou. Byl jsem v koncích, teď však našel jsem zas cíl, a půjdu za tebou. Ve tvých stopách přejdu další stovky mil, a půjdu za tebou. A pak jednou chtěl bych klesnout na tvůj klín a tam se stulit jako málo vděčný syn, co z hnízda ulít. Vždyť už nejsem, kdo jsem byl, a půjdu za tebou. Já půjdu za tebou, ve tvých stopách přejdu další stovky mil, a půjdu za tebou. A pak jednou chtěl bych klesnout na tvůj klín a tam se stulit jako málo vděčný syn, co z hnízda ulít. Vždyť už nejsem, kdo jsem byl, a půjdu za tebou, jen za tebou. Já půjdu. Jen za tebou.
Kájo. Dobrý večer. Dobrý večer, Kateřino. Díky za pozvání. Můžu vás takhle políbit. Já jsem moc ráda, že jste přišel. Ty Já jste moc. Zpíval krásnou píseň s názvem A slovy půjdu za tebou, tak já mám moc velkou radost, že jste teda přišel za mnou. No, no konečně k tomu došlo. Vidím už připravený já jsem Prosecco. No a no. Prosecco je připravený, pozor, tak si dáme. Pozor, abych neřekl pravdu nakonec ještě. A to bych byla hrozně ráda. Posaďte se Můžu u nás. Jít? No jasně. Kájo, já si musím přiznat, já jsem rozechvělá a nervózní. Já jsem se strašně těšila, že přijdete a tak je to na mě asi znát. Možná se mi bude klepat ruka, ale já se pokusím nevylít to Prosecco. Pojďme si tedy na naše setkání v exkluzivu připít. Na zdraví. Kateřino, na to je hezký, že i když říkáte, že jste rozechvělá, ano. Že to nějak na vás není vidět. Já se snažím. Že vy to prostě herecky umíte potlačit ty emoce. No, potlačit emoce moc neumím, ale herecky se snažím to zvládnout. A já, jak jsem řekla, že jsem rozechvělá, trošku nervózní, tak právě i proto, že přestože se dost dlouho známe, tak jsme v takové zvláštní pozici, že se ptám někoho, koho se už tolikrát všichni ptali na spoustu věcí. Existuje vůbec nějaká otázka, která vám nebyla někdy položena? Ano, například otázka tak, a teď nám, pane God, řekněte, co si opravdu myslíte. Ale, a to by bylo něco. Jsou různé, ty rozhovory jsou někdy velmi zajímavé, že týkající se, co o mě psali třeba. To je takové, že někdo vám to řekne opravdu upřímně s takovým povzdechem, ach, ten bulvár, a někdo vám to s radostí sdělí. Víte, co o vás psali, to je strašné, co? No tak na to je, jak je to v tom vtipu, ta odpověď toho druhého zpěváka, tomu zpěvákovi, co tak soucítí s tím druhým, co zase hrozného o něm psal. On říká, víš, co psali o tobě? To nevím. Nic, ty vole. No ale zase musíte brát v potaz, že při obrovském množství fanoušků, jaký vy máte, stejně přibývají další generace, další a další slečny, mladí muži a tak dále. A ti si chtějí znovu a znovu číst novinky a tak dále, takže člověk vlastně musí pořád ty rozhovory Ale dávat. Ale ty jste mě potěšila, že mě jako zpěvákovi přibývají další generace. Jistě. No to byl taky můj cíl, můj sen, moje krédo, aby jednou někdo řekl, vám přibývají pořád ve vašem publiku další generace. Ale tak to je. To bylo nemyslitelné. Když s vámi rostou. Těch 60. můžu se napít. Samozřejmě. Těch 60. letech, kdy mě říkali, hele, až ti bude těch 30, jo. Přemýšlej o tom, co budeš dělat dál. Protože, jako nemyslí si, ty děvčata, ty střídají idoly, přijde mladík a prostě rozbalí to jinak a bude in. No a ty musíš už přemýšlet o něčem jiném. Aby si tady nestrašil dlouho, tak dělej, co tě baví, že jo. Vyprávěj v rádiu, pouštěj desky. No a to právě teď mě umožnil Český rozhlas, že můžu vlastně tam pouštět to, co mám rád a vyprávět o tom, co o tom vím, nebo co mě vedlo k tomu třeba, proč to bylo mým, já nevím, vzorem, nebo mustrem, nebo inspirací. Ano. Já se netajím tím, že jsem vás vždycky obdivovala a obdivuji. Jednak jako umělce, ale i jako člověka a takových lidí. Kájo. A co ještě na vás velmi obdivuju, je vaše noblesa a galantnost. Jak se chováte k ženám? Já jsem vás nikdy nepotkala, aniž byste někomu pomohl, já nevím, podržel dveře, pomohl do kabátu. Co si o tom myslíte třeba, když se podíváte kolem sebe dneska? Já osobně jsem z toho dost často docela smutná, jak se mužský chovají k ženám. Já to ani jinak neumím, no, já právě. O tom nepřemýšlím. To není falešní, jako falešná zdvořilost. Tak to mám v sobě, já jsem miloval starý český filmy. Jako kluk jsem chodil do kina, sám jsem tam seděl už po třetí, Oldřicha Novýho někdy po pátý jsem viděl. A prostě ta generace těch herců, že jo, Schránil,
no to byly všecko elegální, Svatopluk, Beneš, to byli herci, který, to byla škola, která byla jakoby samozřejmostí se takhle chovat. Ale Kateřina, nejsem sám. Jsou tady lidé, tak s takovými se rád setkávám. Jsou, ale není jich mnoho, proto říkám, že v dnešní době to není úplně běžná záležitost. To máte špatné zkušenosti. Držte se mě víc. Moc ráda. Kájo, kdy poprvé jste zaspíval? Kdy jste si řekl, jo, tak tohle by mě bavilo dělat? To se mě ptáte tedy na hodně vzdálenou dobu pro mě. Ono to vznikalo tak postupně. Rád jsem jezdil na tramp, když jsem slyšel prostě některý kluky, jak zpívají, jak hrajou na kytaru. Šel jsem si koupit kytaru, učil jsem se prostě ty akordy, ty hmaty. Mm-hmm. No a zpíval jsem a na jednom potlachu jsem vyhrál soutěž u ohně a kluci mě doporučili, hele, jdi na tu soutěž, hledáme nové talenty. Proč se tam to přenáší rozhlas a co když to zabere? No, tak jsem zaspíval nějakou countryovou takovou jodlovačku. Trošku jsem ji jako pohybově taky prodal, což u mě ty pohyby. No ale tenkrát jsem byl drzejší, nebylo co ztratit. U poroty jsem absolutně propadl, absolutně. Řekli, to nemyslí vážně, tenhle člověk, že do té doby zpívali jenom baritóni, že jo. Dobrou noc, ti tiše šeptá vánek. A najednou přišel nějaký rozjuchaný kluk a zpíval countryovou jodlovačku. Tak to nepokládali za jaksi normální projev. Tak jsem propadl, takže jsem se nedostal vůbec dál ani do semifinále, ale publikum si vyžádalo dvakrát tuto věc přidat. No a dostal jsem na tom večeru, už ten večer, 3 angažmá na jednou. Tak to je úžasné. No a pak už to šlo, možná, že už to znáte. Už to šlo rychle. Já už jsem druhý den ve fabrice ohlásil, že mám nějakou chřipku, no ale už jsem se ohodil, šel jsem po Václaváku, už jsem se díval, jestli mě lidi poznají. Jo. No nikdo se nepodíval, protože to bylo jenom rádio, že? Ale prostě ta cesta byla jasná, jako kdybych tušil, jaké se předurčení toho, že budu jednou. Já věřím prostě v sílu myšlenky, že tohle zdolám, to udělám, to dokážu, to prostě budu v Las Vegas, to jsem řekl ve fabrice klukům, tam budu zpívat. Poslechněte si tady tu desku, tam lidi šílej, jo, jak to tam je. A oni se na mě chodili dívat jako na blázna. To je ten, co říká, že bude zpívat v Las Vegas. A tam prostě sahali na čelo ty ostatní. No a po 7 letech, uplynulo 7 let, a poslal jsem jim do fabriky pohlednici Las Vegas a šipka, tam jsem tam nakreslil. Tady v tom hotelu zpívám, pánové. Vy jste potom ve Vegas strávil půl roku. Půl roku, vůbec ano. Vůbec cestoval jste po Americe. Jaký to bylo? Ale to byla doba kultus dobrých zpěváků. Jo. Všechny ty, co jsem obdivoval na deskách, jsem potkal, podal si s nima ruku, povídal si. Oni mě brali jako, čím byli to větší velikáni toho showbiznesu, tak tím se chovali prostěji. Pokorněji, skromněji. Jako kdyby už jsme se dávno znali. Jo. A to mě taky učarovalo. Nebo Louis Armstrong v Praze, když byl, tak velmi, dodnes na to myslím, už byl v tom věku a byl také nemocný, když jsem přijel. Vystoupil v 2,5hodinovém koncertu, unavený seděl v šatně a zaslechl, jak pořadatelé tam říkají, ne, pan Armstrong nebude dávat žádný autogramy. Uh-huh. A on to nějak vytušil, že to tam jako zamítají, že se nebude podepisovat. Co říká ten pán, říkal. A no, že už jste unavený, že nebude. Ne, to nepřichází v úvahu. Podepisoval, až poslední člověk, jeho fanoušek, šel domů spokojený. Tak to je pro mě ten vzor. Nesklamat prostě příznivce, neukázat únavu. A ať se děje, co děje. Já jsem měl třeba takovou jako nešťastnou věc životní, že vždycky, když bylo třeba začátek vánočního turné,
tak na prvním, to bylo v Německu, jsem se dozvěděl, že mě umřela maminka. No kapela říkala, tak to jedeme domů, že? Já jsem řekl, ne, pánové. Večer vystoupím prostě. Pět let později začala premiéra na Kladně mého vánočního turné. V poledne zemřel tatínek. Kapela, to nebude večer, to Karel asi odřekne. Ne, naopak, zpíváme, hrajem a potom bych si přál, kdybyste všichni přišli ke mně domů. No a byli u mě do rána a tak nějak přišla ta únava, pak už jak si odeznívalo ten smutek, nechal jsem to na další den všechno. No, tak je, to je vlastně o tomu se možná nedá říkat jenom profesionalita. Je to cosi, co má umělec dáno. Nezabýváme se tím, jaké máme my momentálně pocity, ale chceme odevzdat maximum divákovi, posluchači, který přišel. Já to někdy srovnávám, nebudou mě to mít možná sportovci za zlé, s vrcholovým sportem. Mm-hmm. Prostě nástup. Nastoupíš a tě ti jakkoliv. Kájo, když si vzpomenu na vaši první, dá se říct, že to byla první taková hlavní píseň Oči má, ano, sněhem zaváte. To byla píseň, která mě přinesla prvního Slavíka. No, právě. Tenkrát ve Slavíku soutěžili vlastně i písně, teda respektive v té anketě se umisťovaly i píseň roku a Oči sněhem zaváte, píseň roku, hit roku, a Karel Gott po 49. místě v předchozím roce je první, co udělá jedna píseň. Ale bylo jedno rádio, jediný, jedna televize, žádná jiná, žádný internet. Čili to viděli všichni. Sedli si k televizi, tak viděli a slyšeli tuto píseň. A proto se v té době opravdu mohly dělat hity takzvaně přes noc. Je to těžké teď. Začínat velmi těžké. Co si myslíte o tom, když se objeví dneska tolik různých talentů v tolika různých talentových soutěžích a vlastně pořád zpívají dokola převzaté písničky zahraniční? Můžu přerušit? Ano. Ano, já jsem také začal zahraničím, jenom když jsem měl to první angažmá ve Vltavě, pak v Alfě, než jsem přišel do Semaforu a dostal jsem píseň Na míru ušitou, kde přišli právě do té Vltavy si mě poslechnout autoři divadla Semafor, Jiří Suchý, Jiří Šlitr, a řekli mě, pane Gott, nám se líbí, že zpíváte jinak než ti zpěváci v 50. letech, jo, těma poklidnými, těmi baritonálními, hrudními rejstříky. Je maj, ale ty jsi úžasná. Vy zpíváte ty a tak vzniklo Očima, sněhem zaváte, no právě. A tak mě angažovali. A tam jsem dostal teprve konečně písně jaksi na míru. Že jsem tam měl opravdu písničky nádherné, duet s Evou Pilarovou, Dotýkat se hvězd a tak dále. Neměl jsem tu hlavní roli v té době, prostě to byl Valdemar, naprosto jasný hrdina a i hrdinský typ, ale pochutnal jsem si na několika melodiích, velmi krásných. Vy jste vždycky usmívavý, dobře naladěný. Já vím, že vy jste požitkář, že si rád užíváte věci, třeba dobré jídlo, pití, že cestujete. Co z takovýchhle věcí vám přináší největší radost? Já jsem, protože jsem válečné dítě a byl hlad a jako podvyživeného nás krmili ve škole takovou žijící rybího tuku, jo, kterou jsme jaksi, aby jsme nějak tak žili z nějakých bílkovin, nebo bylo to samozřejmě pro mě jako dítě, že já jsem nevěděl, co to je být sytý, no tak jsem myslel, že takhle to má být, že nalámaný chléb, ale napříděl ten chléb, nalámaný do
pseudo kafe, že to bylo z melta, to bylo z nějakého žita, takže to káva nebyla, ale to se nalámo, to už byla hostina. No a ptal jsem se maminky, když jsem listoval v různých knihách, jak chutná prostě maso šunka, nebo jak chutná kremrole, to všechno jednou ochutná. No a proto asi možná si to tak vysvětluju, že proto si to vychutnávám, proto si vážím každého, prostě málem se pomodlím, jakože v duchu teda určitě se pomodlím. O pane, děkujeme za toto jídlo, že můžeme takhle toto mít na stole. A s touto zase je tam pokora, že nemusí to zítra být. Jo, a protože jsem to jednou zažil. Užij dnešního dne. Tak si ho, ano, užívám. A je to pro mě i obřad, jídlo. Dokonce jsem měl kdysi takové krásné známosti. Nádherná dívka, myslel jsem, že to bude ta moje. A ona prostě nevychutnávala u stolu nic. Já vlastně ani nemám hlad. Maso, ne to nejím, maso. Já bych si dala salát. Pak když konečně ten salát přišel, tak no, já nevím, to není zrovna to, já nemám ani hlad. Jo, a ten vrchní stál nad námi a tak co prosím si račte přát. A ty čekal, jak budeme ty fajnovosti vymýšlet, která pasta bude k tomu a k tomu, jak to sladíme dohromady s tím vínem. No a ona si dala salát, tehdy stejně ho nechala. No tak to prostě to obřadní zrušila tak rychle, že tak si člověk řekne, že si přece ožalal. Nemůže umět vychutnávat vůbec ano. Nic, když si nevychutná jídlo. Ano. Máme vánoční období, respektive Vánoce jsou před námi. Na Vánoce se dá taky velmi vychutnávat. Já mám strašně ráda cukroví a všechny ty dobroty, které, když je šance, se sejdou na stole. Ale úplně největší radost je, když se sejdou nejbližší, když se sejde rodina, lidi, které máme rádi a můžeme se z těch okamžiků s nimi těšit. A já myslím, že přišla chvilka, kdy můžu říct, že kromě toho, že mám to štěstí hostit vás v pořadu Exkluziv, tak tady máme ještě jedno překvapení, které je pro vás úplně ta největší radost v životě, řekla bych. A to je vaše rodina. Tak to vaši byla trefa Ivanka. Teď. Ano, to. A krásné dcerušky Šarlotka a Nelinka. Pokud si myslíte, že vás Karel Gott nemůže už ničím překvapit, budete sami překvapeni. Co tady ještě v dnešním Exkluzivu uvidíte? Neuklízíme po večeři, necháváme všechno na stole. Sedíme u stolu. A necháváme to duším, které potěšíme i v záhrobí. Je, ty krásný. Ano. Prostíráme. Ale i někdo, kdyby přišel hladový z ulice. To je, prostíráme. To jsem se hodně teď zavázal. Jeden talíř navíc. Dáváte talíř navíc, kdyby náhodou šel ano. Kolem ano. Chudý pocestný a zastavil se na štědrovečerní večeři. Kájo, vaše krásná a milá žena Ivanka a krásné holčičky Šarlotka a Nelinka. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Moc děkujeme za pozvání. Ahoj, Nelinko. Tak se u nás tak, posaďte. Posaďte se. Děkujeme. No. A ty pojď sem. Běž blížky. Běž ke mně. Šarlotka, a já si sednu sem. Já vás tady srdečně vítám a mám velkou radost, že je tady celá vaše úžasná rodina. Já mám z toho úplný Vánoce. A já jsem si pro vás připravila takový dárečky. Můžu vám je dát? První bychom mi rádi dali tobě, jestli... Vážně? Jo, tak ukaž. Tak to jsem teda celá napnutá. Co to je? Luští. No ale teda... Jo, ale ten je krásný. Tak prosím, já jsem dostala andělička. Ten je tak krásný. Děkuji moc, krát. A teď vy. A teď vy, Nelinka, Šarlotka. Yeah. Tady jsou ještě další dárečky a to budeme rozbalovat ještě za chvíli. Ten je krásný. To se nosí takhle, hele. Já si jdu pro
Jo, tady máš nůžtičky. No, střihneme. Ty jsi věděla, že bude dáreček, že už jsi připravila nůžky. Jsem připravila já. Andílci. Vindáš no, jsou stráži. Já mám tady svýho strážní. Ano, přesně. Každý tak. Máme svýho strážního ten... anděla. Ale to jsme se teda vzácně shodli. To je náhoda. Hele. A ten můj strážný lítá zatraceně nízko. Je, máme andělíčky, tak to je krásný. Podívej se. A Nelinka? Nelinko. Nelinka má Pegase. To je krásný. Charlotte. Kdybychom si s dovolením vzali domů. Určitě. No to je pozor. To dáváme každý rok poctu na Štědrý den slámu. To je tradice. A mimochodem, jak je to tedy s tradicemi a symboly? Co Vánoce u vás? Já máme krásné andělíčky. Vždycky, než se zasedne k večeři, tak obalím nohy stolu. Řetězem, který my vyrobíme. No jistě. Aby zůstala rodina pospolu. A to je krásná tradice. To je hezká, no. Neuklízíme po večeři. Necháváme všechno na stole. Sedíme u stolu. A necháváme to duším, které potěšíme i v záhrobí. Je, ty krásný. Ano. Prostíráme. Ale i někdo, kdyby přišel hladový z ulice. To, prostíráme. To jsem se hodně teď zavázal. Dáváte talíř navíc, kdyby náhodou ano. Šel ano. Kolem ano. Chudý pocestný a zastavil se na štědrovečerní večeři. Stromeček. Stromeček samozřejmě má mnoho symbolik, že jo. Musí tam být jablko, jako symbol prostě jablka poznání. Ano. A ten had, to je ten řetízek, ten řetíz, jo, jako had. Který vlastně nabádá tu Evu k tomu... Hříchu. Ano, k tomu hříchu. Dobře se z toho jinak bychom se nemnožili, protože to je prostě tam začalo lidstvo, že, podle Bible. A my to jablíčko taky krájíme. A vidíme hvězdičky, my taky krájíme vždycky jablíčka. Máme hvězdičky. Vždycky máme hvězdičky. Nikdy bubák. A pouštíte taky z kořápky se svíčičkou. Pouštíme z kořápky s... Tím už je to trošku horší, většinou se nám potopí všechny. Nám taky. Já si myslím, že tam špatně ale... nakapeme ten bod. Tak tom si rozumíme, že? Že se nám potopí. Šupiny máme pod talířem, když všechno smíme. Zlaté prasátko se nám objeví. Na jo, stavě. Objeví. A no, pečete vždycky. Cukroví? Mně se cukroví pečeme hlavně proto, aby nám provonilo dům. Vždycky není úplně k snědku. Nejraději děláme rohlíčky. Když děti usnou večer, tak by s Karlem po býváku... Vy pečete spolu rohlíčky, ty děláš těsto a Karel tvaruje. Teď už s dětma, ale s Karlem, když ještě Nelinka nebyla na světě, tak je jsme se spolu... Krásný. Máme tady nádherné andělíčky a anděl je vlastně, aspoň já to tak vnímám, bytost, která nás provází životem. Vnímáte to taky tak? Já si myslím, že každý jenom člověk pomyslně. Má... Nikdo ho neviděl, nikdo ho anděla. Neviděl, no někteří možná. Děti možná někdy viděli nějakého anděla. Já jsem ho viděla. Já jsem viděla mecké a pecké. Já věřím tomu, že každého z nás provází celý život anděl strážný. A my tedy... Jo. My je máme doma, o tom jsem přesvědčena. Když byly holky menší, tak... V ložnici. Tak je vnímali. A Charlotka, ta si je pojmenovala. Meckej a Peckej. Meckej a Peckej. A jak to tak vzniklo, že si je pojmenovala právě takhle? Nevíme, proč je tak pojmenovala, ale viděla jsem ji několikrát v pokojíčku, jak se s nima povídá. Že jeden, jako Meckej, měl na hlavě šišku a ten druhý měl na hlavě... Žalud. Peckej. Jakože pecku. Pecku, no. Pecku. Tak meckej a peckej. A co nám dělali v kuchyni, Charlotko? Špiš andělci. Otevírali koš. Ano. Otevírali odpadkový koš. Špiš meckej měl na hlavě met. Ano. Aha, takže meckej. Vy jste, Vanko, s holčičkami namluvili nádherné andělské pohádky a taky jste tam krásně zpívali. Děkujeme. Jak vznikl tenhle nápad a jak to probíhala, tahle spolupráce? Tak oslovila nás paní producentka Naďa Dvorská ze Suprafonu, tedy mě, ale už měla v hlavě představu, že by se jí líbilo, kdyby tam vystupovaly i holčičky. A... O mě nemluvila. Nikdo mě nechce. To není pravda. Já si myslím, ale já jsem ty věřil, si ve stejnou dobu nahrával. Já jsem věřil, že to dobře dopadne, protože slyším, kolikrát čteš holkám.
několikrát. A musím říct, každý že čte velmi přesvědčivě. Já čtu ráda, já na četbu velmi dbám, protože si myslím, že to je nejdůležitější a děti v dnešní době hrozně málo čtou. Zajímají se o hry, o počítače a proto kladu důraz na četbu. Co zpívání? Jak je to u vás se zpíváním? Zpíváme si rádi a často. Ke zpěvu. A je to na nás znát. A je to na nás doufám znát. Žalotko, ty jsi se už, dá se říct, vydala téměř profesionální cestu. Já to říkám ve velkých úvozovkách. Já vím, že to děláš strašně z radosti a ze svého pocitu. Ale přece jenom můžeme o tom promluvit. Bylo tvoje přání zahrát si v opravdovém divadle, zaspívat si v opravdovém divadle? Bylo to tvoje přání? Ano. Nebo tě maminka s tatínkem přemlouvali? No, já jsem se rozhodla. Ty jsi se rozhodla, ale to je krásné. Takže přišla nabídka a ty jsi se rozhodla. My jsme jí to naopak rozmlouvali, ale jí zajímalo, kdo jí bude hrát v muzikálu Matahari maminku, když ta nabídka přišla. Tak jsem řekla tvé jméno. Že nějaká teta Kačenka. Prohlédla si fotografie na Google a řekla, tak to by šlo. Řekni, jaký to bylo, když jsi poprvé šla na jeviště zkusit si písničku nebo nějaký text a jak jsi se učila, jestli ti maminka s tatínkem pomáhali, když jsi se připravovala na tuhle roli. Hraješ malou Matu a později hraješ taky dcerku Matyhary. No, byl to pro mě krásný pocit, ale... Maminka ti pomáhala? No, občas. Četli jste si texty a maminka... Chodili jsme na všechny zkoušky. Ano, chodili jsme. Šarlotka se naučila postupně nejen svoje texty, ale i tvoje. Já zná celý muzikál z paměti. Já to všechno vím, já tě teda vzpomněla. Šarlotka by mohla dělat nápověd. To teda jo. Já musím prozradit, že jsem se dozvěděla, že Ivanka zpracovává spolu s holčičkami nádherné kroniky. Dá se říct, že kroniky toho, Šarlotka. Co... Holčičky absolvují návštěvy různých kulturních objektů, ale i představení nebo přírodních radostí. Máme takový prázdninový deník. Zaznamenali jsme si každý den našich prázdnin. Od 1. července do posledního srpna. A chtěli bychom s toho udělat tradici, aby to bylo každý rok. Já jsem to viděla a to je teda něco, vážení diváci, to vám teda řeknu. Všechno zmapováno, popsáno, fotografie, obrázky k tomu. Jak ti to napadlo mapovat vlastně tímhle způsobem a proč? Je to fajn podívat se třeba potom s odstupem času do holčičky? Napadlo to mě? Ne, to napadlo mě. Já jsem prostě chtěla, aby holčičky měly památku jednou. A já taky jsem to chtěl. Ano. A pomáháte taky zapisovat? A no, dohlížím na to. Teď se prozraďte. Jestli je to ten správný hrad. A... Takže Ivanko, ty to zpracuješ s holčičkama a tatínek to zkontroluje, jestli to tak má být. Dělala jsi deník dobrovolně? Ne. Myslím, že to tak řekla, že už ne. No úplně dobrovolně to nebylo pravda. Když jsme byli na konci srpna u Moříčka, potřebovali jsme to co nejrychleji dodělat, ten deník, tak ostatní děti se koupaly v bazénu a Šarlotka chudinka seděla a zapisovala a nebylo to teda úplně značením. Ale já myslím, že jednou to ocení. Já myslím, že určitě. Určitě to říká. Určitě. Jak to je tak u vás doma s výchovou? Kdo je přísnější, kdo je hodnější? Máte to rozdělené? Jo, maminka je přísnější. A já? A tatínek? Tatínek je hodnější. To jsem chtěl slyšet. Protože mi pořád dává čokoládu. Tatínek ti dává čokoládu. Já jsem pro laskavou, ale přísnější výchovu. Ale máš pravdu, tak by to mělo být. Ne, je to tak dobře rozdělené. Máte to rozděleno správně. Ivanko, ty máš doma
náš národní poklad. Jenom ty máš k němu klíč. Řekni, je ten klíč třeba dobré jídlo, když jsme tady probírali gurmánství? Jak je to u vás doma s vařením? No já... Vařík, povídej. Já jsem se naučila vařit tak jako postupně. Já jsem z lásky, přestože jsem byla vegetariánka, tak jsem mu dělala i tatarák hovězí, ale nemohla jsem ho ochutnat, takže jsem, než přišel domů, se překonávala, s ním že jela s ním pracovala ke kamarádce, aby ho ochutnala, jestli je to tak v pořádku. Je to krásný. Já samozřejmě musím zmínit, že vaříš dobře, že oceňuš, že já jsem hlava rodiny, která přijde unavená z práce. Z práce, ty ruce makaly. No a dostanu... O půlnoci a já začnu vařit. No, to je prostě, to patří k té... Čekám vzhůru, aby to mělo pěkně čerstvý a začínám vařit tak zhruba kolem 11. večer, aby to měl ve 12 na stole. A to je to zázemí, o kterém je řeč. Tak to je krásné. Ano. Těšíte se rodiče taky na Ježíška a na Štědrý den? Já se těším nejvíc. Já se těším, jakou budou mít radost holčičky. Já se těším na dárečky. A dostanete nějaké, byli jste hodné? Jestli jste byli hodné? Nebyli jsme hodné. No tak to nevím teda. Já si myslím, a ty jsi napsala hodné, taky? Já myslím, taky že... Taky jsi napsala? Já jsem si napsala, ano. Já už jsem se tam vyslala. Tak my jsme totiž dali nábytek, tak ten si bude přát asi maličkost. A k narození nám ještě nejčí maličko. Tatínek dostal už před Vánocema novou... Co? Novou nábytek. Novou židli. Pracovnu. Vrátil jsem se z turné a nepoznal jsem obývací pokoj. Tak Ivanka je velmi kreativní. Ale musím říct dobrému. Takže zařizovala. Zpíváte si na Vánoce koledy. Jaká je vaše nejoblíbenější? Purpura. Jo? Ano. Purpura? Purpura. A nezaspíváme si ji teď? Tak jo, zkusíme? Zkusíme. Tak. Tiše a ochotně purpura na plotně voní, stále voní. Nikdo si nevšímá, jak život mění se v dým. Snad jenom v podkroví básníci bláhoví ovní se zironí. Hra nyní odzvoní rampouchem křišťálovým. To je krásný, krásný. Jsem vám to trošku zkazila. A doma nám to zní líp, musím říct. Hlavně, že jsme si zaspívali. Já vám strašně moc děkuji, že jste si udělali čas a přišli celá rodina na návštěvu do Exkluzivu. Přeji vám nádherné Vánoce, holčičkám, ale i tatínkovi a mamince spoustu dárků od Ježíška, abyste měli radost, abyste si Vánoce užili a abychom se ve zdraví zase brzy společně sešli. Krásné Vánoce. Hezké svátky, divákům, všechno nejlepší. A hlavně štěstí v novém roce, kdybychom se neviděli. Naschledanou. Naschledanou. Děkujeme.